Nacházíme se mezi ulicemi Jizikova a Alplova. Je zde prostor volný, který je určen k zastavění. Firma Net Development, která je vlastníkem části pozemku, uvažuje o výstavbě. Radnice už v roce 2010 po nových volbách odstoupila od záměru vybudovat domospečovatelskou službou v této lokalitě, to znamená Jizikova a Alplova, neboť by vedl k obrovskému zahuštění této lokality. Nicméně vlastnické vztahy, konkrétně soukromé vlastnictví, tam zůstalo a developer má zájem a měl zájem neustále postavit bytový komplex. V tuto chvíli se jedná o bytový komplex s 38 byty. Zatím toto řízení bylo zastaveno z důvodu nedodržení výpočtu indexních ploch a budou muset počet bytů snížit. Bohužel zatím nedokážeme určit dle toho výpočtu, kolik těch bytů tam bude. Pokud toto bude napraveno vzhledem k pozemku investora, tak k výstavbě bude moct dojít. Proto se Líšečtí občané sdružili, my jsme uspořádali velkou veřejnou debatu a sepsali sami petici. Tato stavba, kterou tady chce developer realizovat, se mně zdá bezohledná a zasahující prostě tady do toho prostoru. Vznikl petiční výbor, který oslovil občany tady k zdotčené lokality a v současné době máme přibližně asi 620 podpisů, nesouhlasných podpisů s touto stavbou.